Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané O, prázdný čtverec, a pustíme se již do třetího cvičení. Prohlížím si toto cvičení a říkám si: To jsme už několikrát dělali, to by mohli zvládnout samostatně. Takže prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, samostatně vyřešte cvičení, až to budete mít hotové, vraťte se porovnáme vaše řešení s mým řešením a ještě si připravte čtyři pastelky, protože budeme pokračovat interaktivním cvičením. Takže prosím, dejte se do práce. Děkuji, poctivě jste pracovali, takže nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej a napiš písmeno O, písmeno a písmeno E, jsou krátká. Tak, co jste si to nejdříve řekli? Co je zde na, na obrázcích? Takže ořechy, můžete se mnou, jo? Astra, tohle je Eskimák, tohle obrázek. Tady je Opice a naše drahá Agáta. Výborně. No a teďka psát písmena proč sem napíšu to nebo jiné? Ano, podle počátečního písmene toho slova. Takže ořechy o. Napovídejte mi. Astra, co tam máte? A. Eskimák. Neslyšel jsem. Jo. E. Obrázek. O. Opice. Aha, dobře. Agáta. A, výborně. Takže ještě porovnáme řešení tady s řešením. Ve cvičení. Ořechy O, Astra A, Eskimák E, obrázek O, Opice O, Agáta A. Fajn, výborně. Máte to také tak? Skvělá práce. Tak ještě půjdeme procvičovat sem. Vezměte si ty čtyři pastelky a poslouchejte kolegu. Okurka. Ano, slyšeli jste okurka. Takže na jaké písmeno začíná slovo okurka? Červená, modrá, zelená nebo oranžová nebo žlutá? O. Dobře. Jedeme dál. Ovce. Mhm. Zvedněte pastelku. Ovce o. Opice. Zvedněte. Opice o. Písmeno je stejné, ale pastelka je jiná. Sekera. Ha. Neslyšeli? Sekera. Sekera s. Zelená pastelka ve vašich rukou. Oheň. Oheň. O. Meče. Meče. M. Ovoce. Pastelky. Mhm. Ovoce. O. Oko. Oko. O. Eso. Pozor eso e sáně sáně s sešity sešity s výborně tak to by stačilo takže jsme si procvičili perfektně třetí cvičení, no a zbývá nám na této stránce ještě jedno cvičení. Tak pojďme do něj.